tell them what it is. This is a world, producing.
but your wheels ain't fly. You gotta hit us up to get a pimped out ride. You got to pimp my ride. Damn right. Yeah. Oh no, let's get drunk and fuck for show. Can't stop running your mouth, let's go. Acting like you never seen a dick before. All these bitches in here, oh no. Let's get drunk and fuck for show. Can't stop running your mouth, let's go. Acting like you never seen a dick before. All these bitches in here, oh no. Let's get drunk and fuck for show. Can't stop running your mouth, let's go. Acting like you never seen a dick before. Check it out. I'm gangsta, baby. Ain't nothing changed. Come on. Girls say they're jumping. All the guys are running, but they can't say nothing. Na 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 na, Andres, a chodím s ním do ústavu. Pomáháme si. Girls been mugging, cause they're missing what a girl pulled up in. Whoa. In the club like they wanna do something. Feeling kinda horny, huh? Thank you, Mr. Exhibit. All right. Let's ride on out. Let's ride on out. X to the Z. Timbo. Bring it up. Dobrý den, vítám vás u dnešního cvičebního programu, který zatím ještě nemá jméno. Ale je velmi náročný. Bude se to konat tady na těchto dvou cisternách. Tady vidíte mého kolegu, kterému se ale nechce cvičit. Tak jdem na to, ne? Jdem. Pro cvičení už jsme. To bylo mimo kamery a můžeme začít cvičit. Kolega se přidá, nebo? Cvičí myšlenky. Toto je bratr Sokol Saša a vedle mě už je bratr Sokol Slávek. Tady můžete vidět variaci na tento cvik. Moment, jedem. Tak jedem. Vidíte, jak už jsem velmi zapotil. Chci nám ukázat svou muskulaturu. Došla páska. Tak nám právě chci ukázat, který sval teď zapojuje. Když se tady posilovalo, špekový sval břišní. Už je vyčerpán. Půj. Dáš to cvik? Rafał nebude. No, a já budu opět tu těžší variantu. Já budu
kolegu asistovat. Tam je, tak. Můžeme. A dolů. Ano, přesně tak. Dokonalá souhra. A myslím, že stačilo, ne, kolego? Ano, a tak to taky. Ano, tak to ano. Takže mi kliky dělat. Běž níž ještě, Havle. Běž níž ještě zadkem musí jít níž. Tak ano. A pojď nahoru. Ne, nahoru. Tak, dolů. Nahoru a dolů. Kdyby stačilo. No, nebo tu kamery. Vápku, co říká jenom. Saša. Ahoj. Slávek. Co máš? Jste už po cvičení, ale teprve se poznali. Jsme bratři, cokoliv dá se říct. Tady máme stroj na posilování nohou. Existuje i verze bez kalhot a bez spodního prádla. A spadneme. Tyjo, to ještě nejde mimo, ale. A tož to. Natáčím. Ale jsi urval nárazník. Už se jde? Hovado, vole. Neskutečný. Po pořádné práci si zasloužíte Havel. Pořádnou odměnu. Moment, ještě nevytahuj. Ukážeš ho aj? Ne. No, tak ne, normálně se to. Bude to točený tak, ale. To nejde vidět. Cisternu. Dělej. Stejně to nebude na této straně, a tak to uskne. Pane, zatváč. Já tě jistím. Ano, už to teče. Neteče. Poštál si nohy. Traktor, aj. Zadrž to ještě, počkej. Yeah. Tak na zlatý český ručičky, když je poctivý materiál. A já se jdu vykadit. Tady máme záchod. Mokrej. Tam jdu vidět, aj. No jdu. Tak jdu na to, no. Tak co na to, profici? No, děláš to pomalu líp než tady mladej. Bláček jede. Dneska padla, dám ji jednu, ne? Nebo dvě? Vítáme vás u další epizody seriálu Jak se to dělá. V dnešním díle se podíváme na to, jak se dělá ležák. My tady prostě ležíme, no. Ve chmelu. Tak. A to
To je celé kolo. Krátká epizoda, ale... Kdybyste chtěli, tak takový ležák si klidně můžete udělat tady doma. Iboš vám to tady teď názorně předvedl. Tak půl hodiny ležet. To už je bouchaný chyba teď. Bouchaný ležák. Sledanou u další epizody. To se podíváme, jak se dělá hovno. Samackovi a tohle je špinavá práce. Už jsem dělal leco, sekl jsem křoby nějakém družstvu. To jsem na váze. Ale tohle je ta nejšpinavější práce, kterou jsem kdy dělal. Oh, to smrdí. Kovno. Já jsem Hinek Hanslík a toto je špinavá práce. Já jsem ten kameraman, jak jsou úplně nejsou vlevu, tak to musím všechno dělat. Pohrova. Asi tam toho ještě víc ty vole. Bude. Tohle je špinavá práce. Jedu takhle táboři, škodou stona Oravu. Spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu. Řádí tam to strašidlo, vystupuje z bážin. Žere hlavně pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z bážin, močálem se plíží.
Jožin z Bážin k vesnici se blíží. Jožin z Bážin už si zuby brousí. Jožin z Bážin kouše sa jerdousí. Na Jožina z Bážin koho by to napadlo, platí jen a pouze práškovací letadlo. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up and stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my Snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie. Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yes, I said. Look at me, you know what to see. Ředitela! Já jsem ředitel. Člověče, co to tady zaměstnáváš za lůzu zprostu? Podívej se, co tady máš za bordel, prachu, že neuklidného. Ty jsi tady 25 roku hulí, teď to takhle to vypadá toto. Hoši, tady se mne hulí akorát z komína. Look at me, know what to see. See a band. Trying to get my college degree. I bet my old man will be so proud of me. But sorry, pops, you'll just have to wait. Oh. Pane, mol, mol, mol. Oni mi žerou tu moji šálu, dobré mele. Try to find ya day after day.
bys se chtěl potkat s Jágrem? Takže kdybyste někdo chtěl jako Havlovi udělat radost, tak třeba k narozeninám můžete koupit takový zážitek večeři s Jágrem. A prej, tu prej budou jíst pizzu a tu pizzu mu musíte nějak dovíst. Máš tady trencle, vole. Dobrý. Má. Obo, rukama to ber. Ale to nejde. Dobře. Jošu. Jardo, nebudete zvedat nejmenšího. Já se budu podívat, abych byl na tým záběru. To je rychle. Svoťaj zastavil, ten ví, že to bude na dlouho. No. Já tam nejdu. Víš? Ty vole, ty tam skoro dosáhneš ze zeme. Ale tak mu máme normálně. Ne, vytáhněte ho za nohy, to vypadá líp. Předuště tak tomu. Tak jak ho to já mám? No. Počkej, já se schovám za slovo, jde vidět, že je už vysoký. A? Mám. Sorry, já jsem. Dobrý. Kývá hlavou. Já jsem nepomáhal. Já? Ani já. Já ne. Ani já. Ale já jo. Don't look down, just keep your head or you'll finish.
těžká práce, když hraješ. Right about now, the funk soul brother. Check it out now, the funk soul brother. Right about now, the funk soul brother. Check it out now, the funk soul brother. Right about now, the funk soul brother. Check it out now, the funk soul brother. Right about now, the funk soul brother. Right about now, about now, about now, about now. Jak se Havel se zase fláká, dívejte se na to. Havel se zase fláká. Ivoš pracuje a i s duškama, to chválím. Svaťa jede. Je to čokoláda. Nejkál. Počkej, já tady mám... Op. Je to ta čokoládová kráska. Už to? Bye bye. Right about now. Funk soul brother. Check it out now. Funk soul brother. Right about now. Funk soul brother. Check it out now. Funk soul brother. Right about now.
Dej mu ipon! Ipon! Tři, dva, jedna! Ještě, pomsti se. Dělej. Dělej, ještě. Pomsti se, teď. Skoč mu po nohách. Vemu druhou Ivošu a táhněte ho. Ne, ne, tady je pachlo. Však právě. To nebudeme zákeřit. Prohrál jsi? Ne. Prohrál jsi? Prohrál Ty se, no. Jáček. Jeden tam, ne? No. A to nebude mi na lesi. No co? Proč ne necháš tam? No. To je blbec, on tady vole mi dává klíč. To je to. Pajamas. I got a white boy entourage, Johnny Drama. Again, brothers, sisters, everybody sing. Gonna bring the flame, I'll show you how. Got a question for you, better answer now. Yeah. Am I original? We'll be right back.
noodle, toast a strudel. Bowling on you poodles. Two cougars, 40 plus, clutching rubers. Black out the two-seater, MC Hammer, have you seen us? 40 carats in the gallon, it's apparent. Your parents got them running like mascara. Temples flaring, I pull up in the Ric Flair McLaren. Four bad bitches on probation, are you sharing? Got them jealous, 20 inches on you fellas. Chop propellers, got you running over. Jerome Bettis, Versace lettuce. No diet, Gucci eyelids. I go to sleep, snobby pilots. I'm a farmer boy, going Scottie Pippen in Illinois. D4, Diamond, and Corduroys. Been a while since I was unemployed. I'm the real McCoy, not a Hatfield. My RV got rims on 12 wheels. A ride to the club on a school of seals. Turtles and beluga whales. Escargot and a plate of snails. My farm grows broccoli and I get paid well. Only time will tell. Ballin' like a jet, like Liberty Bell. Racing on the cover of Mademoiselle. Bigger than a sick guy with sickle cell. Indy Milanakis just went to jail. Drinking V8 in the V12 with three elves. Smell like Adele. Get him! Versus Raiden. Final round. Fight. Test your might. Test your might. Nejde. Pojďte ho lechtat. Pojďte, dělejte. Ne. Ten je můj. Pryč, pryč, pryč. Ten je můj. Pryč, pryč, pryč. Vykej to. Nechá, ten je můj. Nech mě. Už to má poleš. Může spocené jít tak prace. Ale spočítání nějaký, může konec. Není toho času moc. Pojď a bez kaž.
Ty jsi ukradl tajemství z chrámu Jediů, které patří nám, a já ho chci zpět. Jediové nemají žádná tajemství a já se těším, až pošlu na onen svět posledního z nich. To jsou keci. EA Sports. It's in the game. Vzal popárka. Ty na kameru nebude.
Patar! Empeña Lumpel. Sergio Ramos! No! No! Hostia, no! Te vamos, que la lleva guarda, ¿sabes? We'll be right back.
než tam zatočí, jo, vychují. Ježiš, to je zapný furt. Žuch. Můj břošek jsem si narazil. Mojeho Karla Drdu. No, můžeš. Je to na spolupráci, smyť ti. To za chvíli, jak to padá na tu kameru a zpomalí. Osol to daj rádio. Já? Teď já mám špatný nalazený signál. Musím ti brzmat. Nehraje tady, že? Prostě nic nás rovná. Ahoj, cisterno. Dobře si nám sloužila. Teď pojď. Práva dobré. To zleva, hoši. Lázi. Lázi. To jsem si takhle chtěl... Jo, ale on celkem valí, jak se skučil. Já mám šupáky, ale... Lázi. Jo? No, tak dobře, tak rychle to není. Ty vole. Celkem to bolelo, že? Dobré, ne? Dobré. Super. Rice out, rice out. Girl, don't make me bring the rice out.